Zapojil jsem. Jsou tam připravené distanční sloupky pro horní desku. Stabilizátor má chladič, EPROMka osazena, značkou nahoru, napájecí zdroj od ZX Spectra. Tak. Velký cvak. OK. Reset. A máme ISOROM. Vykřičník. Máme TRDOS. Výborně. Samozřejmě nemáme disketovou mechaniku ani desku řadiče. Tak, zapojil jsem rekonstruovaný betadisk a chová se velmi divně. Za první po resetu. Mechanika se rozsvítí, ale když se pokusí načíst něco, tak provede toto. Skoro jako kdyby tam byl zkrat mezi některým signálem dir, step, něco jako by bylo špatně. Takže zkusím formátovat disketu, která je zaručeně v pořádku, vyzkoušená před chvilkou jinde. Tak udělá tohle. No disk. Krátce rozsvítí mechaniku. Formát. Pulzy index přicházejí úplně normálně. Přesně s tou frekvencí, s jakou bych je očekával během otáčení diskety. Druhý betadisk, signál enable, mačka enter, takže se stránkuje ROM a zákmity máme taky. OK. Ještě totéž na signálu dir, který přepíná směr pro tento budič sběrnice. Se mi asi nepodaří udržet. Málo rukou. Tohle byl ten škůdce. Tady byl přetržený spoj, proto nefungovala horní deska, respektive proto nefungoval celý betadisk. Tak to je ono. Tak jdeme zkoušet. Tak, opět betadisk. Tentokrát už mám připravenou, kompletně osazenou, vyčištěnou desku řadiče. Zatím je ještě stále polepená samolepkami s čísly čipů odpovídajícími schématu. Osadil jsem do ní ruský ekvivalent řadiče Western Digital VD1793, tak v ruském provedení je to KR18VG. Funguje, zdá se, stejně. Tak.
Deska DOSu už je opravdu zkompletovaná. Zatím ještě stále s kovovými distančními sloupky, což je trošičku problém, protože u šroubku tohoto distančního sloupku je velmi blízko 9 V. V případě zkratu by mohl distanční sloupek propojit vrstvu 5 V z 9. To není dobře. Tento distanční sloupek přímo prochází spojem ground a nahoře naštěstí ale není žádný spoj. Na konektoru jsem vyznačil 5 V, tyto dva spoje jsou ground, tento spoj je plus 12 V, rozmístění je takové. No, v řešení závady mi překvapivě pomohla logická sonda. Protože logická sonda nemá nekonečně velký vstupní odpor a lehkým zatížením jednoho z datových signálů se ukázalo, že data nejsou propojená do horní desky. Zřejmě tam byl nějaký odpor, ne úplně odpojený spoj, takže když jsem se díval osciloskopem, zdálo se to být v pořádku. Tak to mají vypadat data. Prostě kombinace jedniček a nul s různou frekvencí. Ta frekvence se mění podle toho, co zrovna počítač dělá. A tady, jestli se nemýlím, je signál enable. Stále v logické jedničce, dokud nenastane přistránkování ROM TRDOSu. Puls trvá zhruba 700 nanosekund, 720 nanosekund. OK, takže teď už mám desku DOSu kompletně připravenou, je čas připojit desku řadiče a podívat se, co to dělá. Snažím se velmi opatrně trefit tak, aby lícovaly otvory v desce s distančními sloupky, protože tak mám zaručeno, že konektor není o kontakt posunutý. To byla katastrofa. Znova zapínám. Znova náhodný chaos ve videoram. Tak, OK. Krátká prodleva je důležitá. Teď připojuji napájení disketových mechanik. Zkouším třeba list a máme obsah diskety. Trochu posunu kameru. Abych lépe viděl obrazovku. Ještě chvilku kvrdlání s kamerou. Tak, snad udrží. Takže, jak se vlastně takový formát má chovat? Break. Oproti předchozímu chybnému stavu, tak samozřejmě trvá nějaký krátký čas, než je každá jednotlivá stopa sformátována.
když nastane prodleva, tak to většinou značí, že na té stopě jsou vadné sektory. Uvidíme, jak dopadne formátování tentokrát, protože používám HD diskety v HD mechanice přesvičované na DD. A HD diskety, obecně třeba půlpalcové diskety, nejsou tak spolehlivé jako 5 a 4 palcové. Vyšší hustota záznamu zjevně má svůj vliv. Připravím si zdrojovou disketu s wildplayerem, kterou právě formátuji, teda jejíž kopii právě formátuji. Počítadlo doběhne do 159, protože betadisk používá 2x80 stop. Na každé stopě 16 sektorů a 2x protože oboustranný záznam. Kapacita diskety je 640 KB, 2544 sektorů správných, celkový počet. Tak. Drobné výhody Trdosu 505, nemusím psát složitou syntaxi pro přepínání mechanik. Toto je teďka obsah diskety v Bčku. Toto je obsah diskety čerstvě sformátované v Ačku. No, protože mám Izorom, tak mám i kopírovací program Kcopy, rovnou ROM. Mačkám M jako mechanika, drive, MBA. Označit vše, C jako copy. V Bčku je zdrojová disketa, v Ačku cílová, čerstvě sformátovaná, teď už částečně zaplněná prvními soubory. Dat není celých 640 KB, disketa s wildplayerem je zaplněná možná z necelé poloviny. Ještě během kopírování je vidět, jakým způsobem Kcopy využívá paměť. Tohle není originál, nicméně červeně svítící je právě přistránkovaná paměťová stránka ZX Spectra 128 kg. A je hotovo. Takže reset. Betadisk bootuje z diskety. Protože mám K-mouse interface, tak musím zmáčknout K, aby se bez připojené myši booter přepnul na klávesnici. A dvojklikem zvolím, co chci načíst. OK, všechno funguje. Tady mohu zvolit ID řadič, třeba dividend. ID řadič nemám připojený a hraje to. Ještě krátká poznámka k diagnostice betadisku. Jedna z věcí, kterou je vhodné ověřit. Opět posunu kameru.
se mi podaří vidět na multimetr a zároveň na betadisk. Možná tak. Přepnu načítač. Na téhle ploše je ground. Měřit voltmetrem. OK. Tak. Tady na této nožičce invertoru bych měl vidět 4 MHz z oscilátoru, který tváří klok pro řadič, a na této nožičce po dělení by měl být 1 MHz. Taktéž klok by měl být zde taky 4 MHz. Okay. A tady je pak vidět signál enable, který teďka aktuálně není aktivní, možná, ale to není důležité. To je asi prozatím vše.